CS2 se možná objeví přívěšky na zbraně, Danger Zone je zase o něco blíž k vydání a otevřel se nejzásnější kukry. Giveaway je na konci videa. Gamefollower nám opět v kodu našel něco zajímavého. Objevil model této klíčenky, kterou možná někdy v budoucnosti bude možné připnout na zbraně. Tuto klíčenku můžeme najít na mapě Baggage v kontrolu rumce a představuje tohoto agenta. Samotná klíčenka by nebyla nic extra, ale v kódu se nachází několik dalších. AK-47, Banana, Bloodhound a Grenade, to se snad každý dokáže nějak představit. Ale co jsou ty dvě poslední, na ně se podíváme po sponzorovi. Sponsorem videa je stránka Silver Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platých metod, jako je bankovní převod, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Silver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Plasmoball bych úplně neřekl, že bude něco odkazujícího na hru od Valve. Myslím si, že to bude podobné jako v reálu. Mohl by to také reagovat na okolí, takže to má velký potenciál na skvělý design. Tedy pokud se to přidá. Sugar School bych si představil jako jednu z těchto lebek z kapsule s názvem Sugar Face. Která to ale je, tak to se neví. Schválně mi napište dolů do komentářů, jestli byste tyto přívěšky nebo klíčenky přivítali. Za mě to má velký potenciál, ale bojím se, že by to rušilo hráče během hry. Ten Zone update se blíží. Game follower nám odhalil nové změny v kódu, kde slot pro C4 byl přejmenován na MISC, nejspíš pro využití jiných itemů, jako je třeba Breach Charge. Navíc byla přidána i textura pro tablet, který se nachází pouze v Danger Zone. Takto třeba tablet vypadal před updatem. Vůbec bych se nedivil, kdyby nám Valve po Majoru do hry přidalo Danger Zone, ale možná nám přidají něco jiného, jako je třeba nová operace. No, můžeme jen doufat, že nějaký ten update přistane. A jako poslední novinkou je otevření tohoto Knife Blue Bluejamu. Je to pattern 494 s floatem 0,19. No, někdo měl větší štěstí než já. Cena se odhaduje na cca 10 až 20 tisíc dolarů. Jediný problém může být ten stattrak, což někteří kolektoři nemají rádi kvůli vyškrábaným číslům. Nezapomeňte se zapojit do měsíční giveaway, více informací naleznete v popisku. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím ahoj